Přátelé, já vás zdravím. Tak vlevo, trošku vzadu, vidíte známý hotel Intercontinental. Jsem v Bílkově ulici a tohle je božská lahvice. Tak se to tady jmenuje. A i když je to jako nějaká literární kavárna, tak tady se dá i najíst. Já už mám něco na stole, takže jdeme dovnitř. Tady si můžete k obědu dát i nějakou, teda půjčit nějakou knihu. Pivečko polička, jedenáctka. A tady je opečená jitrnička, když se blíží ten masopust. A zelí a opečený brambory. Je to dobrý. Tak přátelé, já to tady takhle ukončím. Mějte se krásně. Už máme půlku února, takže můžu snad už říct, že se nám blíží jaro. Asi jo. Tak čau.